tak se mi zbortilo mé životní paradigma. Náhoda být nemůže všechno, že prostě ty věci se dějou v nějakých synchronicitách. A realita byla tak, že do 3 let jsme byli největší na té londýnské burze a potom později v Chicagu jsme patřili asi mezi 3 největší obchodníky. Krásný den, vážení diváci. Já vás všechny zdravím u dnešního rozhovoru u obrazovek na Facebooku a na Instagramu, na YouTube. A dneska tady máme váženého hosta, Karla Janečka. Karle, zdravím vás. Dobrý den. A já mám moc velkou radost, že se tady můžeme takhle společně potkat, protože určitě věřím, že všichni Karla znáte, ale pro ty z vás, kdo ne, tak je to matematik, podnikatel, vizionář, filantrop, velký milovník čísla 21 a zakladatel několika nadací. A jak se vám pracuje s rizikem, osobním, ale i v podnikatelském životě? Máte nějaké pravidla ohledně financí podle kapitálu, finanční částky a podobně, které investujete a které radši konzervativně šetříte? Mm-hmm. No tak, co se týče rizika, tak to je vlastně můj celoživotní obor. Teorie rizik. To je ta stochastická analýza, to jsem studoval na Masyzu teorie pravděpodobnosti, do která jsem právě dělal ze stochastické analýzy a z finanční matematiky. To je samozřejmě teorie, ale nicméně v praxi. V praxi to znamená, že člověk, když se v tom vzdělá a když si na to zvykne, tak je schopen přijímat mnohem větší rizika než běžný člověk. Takže pro mě není, když jsme začínali na těch finančních trzích, začali jsme dělat toho tvůrce trhu, tak my jsme měli nějaký kapitál a ty pohyby byly obrovské. To bylo tak, že třeba člověk za jeden obchodování klidně mohl prodělat 10% všeho veškerého svého majetku. Zamyslet se nad rizikem, představit si, co se může stát, je dobré. Nedoporučuji ovšem tomu dává příliš emoci. Není to tak, že člověk by si měl představit, co když to nevyjde a teď měl z toho důvodný strachy. To ne. Ale vidět tu variantu, OK, nemusí to být, fajn, prostě budu žít jinak, ale teď se soustředím na ten pozitivní scénář, tomu dávám myšlenky, tomu dávám tu energii. To, čemu věnujeme pozornost, energie, naše pozornost je tím klíčem. Pozornost je vlastně ta největší hodnota. Přeju úspěch nám všem, celé naší zemi a naší planetě. Moc krát děkuji, mějte se hezky a pěkný den. Na shledanou.